Krásné ráno, je to tak, já se s vámi letos vidím už po druhé, i tak vás vítám srdečně u středečních ranních televizních novin a tak trošku na ten loňský starý rok budu navazovat. Ministr financí Miroslav Kalousek totiž zveřejnil předběžné výsledky státního hospodaření za loňský rok. Schodek státního rozpočtu byl 142,5 miliardy korun, tedy o téměř 8 miliard vyšší, než schválila poslanecká sněmovna. Naše televize má informace o dalším agresivním řidiči. Tentokrát skončila s ukopnutým zrcátkem řidička z Ostravy poté, co omezila jiného řidiče. Ten se jí rozhodl pomstít a taky poničil vůz. Nakonec skončil v rukou policie a hrozí mu pokuta až 15 000 korun. Neznámý vandál zničil výsledky dlouhých příprav na ples myslivců ze Zbíšova u Brna. Zdemoloval jim klubovnu, poničil vycpané trofeje a navíc z mrazáku ukradl veškerou zvěřinu určenou do tomboly na ples. Pražští kriminalisté pátrají po 53letém podvodníkovi, který se vyhýbá nástupu do vězení. Tam ho soud poslal za řadu podvodů. Vichřice, která se přehnala přes Velkou Británii, se vyžádala dva lidské životy. V Kentu zahynul řidič dodávky, jehož vůz rozdrtil padající strom. Silný vítr a bouře způsobily rozsáhlé škody, bez elektřiny zůstalo na 100 000 lidí. Také je tady první středeční sport. Hokejisté Plzně do extraligové tabulky získali v jeden den 6 bodů. Západu Čechům nejprve připsalo 3 body vedení soutěže. Další 3 body pak vybojovala Plzeň na ledě. Vedoucí Spartu porazila 5-2. Šárce Záhrobské se ve světovém poháru stále moc nedaří. Ve slalomu v Záhřebu si bývalá mistryně světa vyjela 20. místo. Závod vyhrála znovu Rakušanka Šildová. Tolik ode mě prozatím vše. Já předávám slovo svým kolegům do studia, kteří toho pro vás dneska mají opravdu spoustu zajímavého. No a já se těším na viděnou opět za půl hodinky. Krásné ráno. Ano, krásné ráno, já vás v 6 hodin a 30 minut vítám u dalších zpráv. Ministr vnitra Jan Kubice zahájil kázeňské řízení s policejním prezidentem Petrem Lesym. Důvodem jsou Lesyho výroky na adresu vedení zlínské policie. V krajním případě by mohl Lesy přijít o post policejního prezidenta. Kvůli skandálu s vadnými prsními implantáty francouzské firmy PIP už zasahují i české úřady. Státní ústav pro kontrolu léčiv svolává ženy s implantáty od této firmy na kontrolu. Podle francouzských úřadů totiž mohou být implantáty vadné a praskat. 30-letý učitel sboru na Tachovsku je podezřelý, že měl sex s nezletilou žákyní základní školy. Případ už vyšetřuje policie. Mladý učitel měl prý se svou žačkou poměr delší dobu. Policii případ oznámil ředitel školy. Na internetu se objevily informace o kreditních kartách 100 000 Izraelců. Údajně je zveřejnili hackři ze Saúdské Arábie. Hokejisté Plzně do extraligové tabulky získali v jeden den 6 bodů. Západu Čechům nejprve připsalo 3 body vedení soutěže. Další 3 body pak vybojovala Plzeň na ledě. Vedoucí Spartu porazila 5-2. Fanoušci v Montrealu rozhodně mají o čem diskutovat. Na tréninku se poprali dva spoluhráči a jedním z nich byl Tomáš Plekanec. Prý ale nešlo o nic osobního. Tak tolik prozatím zprávy. Já vám že prozradím, že za malou chvíli vám Jana řekne, jak to vypadá dnes na silnicích. Místy nám prší, tak pokud se chystáte do práce autem, určitě se ještě chvíli vydržte a podívejte se. Krásné ráno.